Samozřejmě, že jsem vnímala, že třeba v mužích vzbuzuju obrovskou pozornost. Aleluja. Tak, ale hele, ty se museli to, ale zbláznit, víš. Ale já, jak jsem měla ty modely z těch nádherných knih, tak já jsem prostě čekala toho svého prince, toho velkého reka. A oni to většinou na mě najížděli loupeživý rytíři. No.